Dobrý den, dámy a pánové. Tak současná vládní pětikoalice pokračuje nejenom v likvidaci, ale i ideologizaci našeho českého školství. Národní pedagogický institut v současnosti do veřejného připomínkování dal úpravy rámcových vzdělávacích programů, kam může přispět i veřejnost. A když se na to podíváte podrobně, tak zjistíte, že například z předmětu dějepis už nebude vůbec důležitá chronologie, nebudou důležitá znalost přemyslovců jako nedílná součást našich dějin, ale za to jsou tam naprosto nové věci jako gender, vývoj a postoje k LGBTQ+ komunitě, což jsou naprosto nové konstrukty, které historicky nemají žádné opodstatnění, nemají žádný základ. To znamená, že z dějepisu se stává takové politické školení mužstva, výplach mozků. Já jsem na toto téma už interpeloval dokonce i pana ministra Beka, který mi na mikrofon řekl, že o ničem takovém neví, že by v těch rámcových vzdělávacích programech mělo být, čili jsou pouze dvě varianty. Buď to pan ministr netuší, co se na jeho ministerstvu v jeho gesci děje, nebo to takticky zamlčel. Každopádně obě ty varianty by měly vést k tomu, že by pan ministr, který je známý asi u 9% české populace, aby prostě odstoupil a nepokračoval v likvidaci našeho regionálního školství, protože tam je největší problém v současné době. Řešení SPD je naprosto jednoduché. Znalostní a dovednostní školství, které se zaměří na to, aby děti skutečně něco věděly, aby znali, a ne, co si mají myslet. Měli bychom respektovat dějepis jako speciální obor, který má svoje vlastní postupy zjišťování a ověřování historických pramenů, které na základě zkušeností a nějakých vědeckých rozborů chronologicky řadí za sebe. A opravdu politické školení mužstva už jsme tady měli a nechceme ho.